se z Šubrejka a dneska do Šubrejko z Minecraftu a možná si říkáte na začátek, kde se to sakra nacházím. Momentálně se lidi nacházím, když dáme F5, nacházím se v Andyho pokoji z Toy Story. Ano, je to tak. Momentálně Minecraft vydal jednu takovou speciální mapu k právě novému filmu Toy Story 4, který bude za chvilku v kinech, někdy na začátku srpna nebo nějak tak by to mělo být. A v podstatě Minecraft proto udělal speciální texture pack a speciální mapu, kterou si můžeme v podstatě tady dneska projet. Docela jsem na to zvědavý, protože začíná to právě tímhletím Andyho pokojem. A zároveň potom můžeme jít i ven a měly by tam být snad, pokud se nemýlim, i speciální charaktery, který v podstatě jsou právě v tom Toy Story, takže asi tak, já jsem na to hodně zvědavej, doufám, že i vy, pokud jo, určitě hoďte like, a když tady bude třeba 80 likeů, bude to vážně paráda. A jo, jdem se do toho pořádně vrhnout, jako osobně musím říct, že tady je docela dost věcí, na co se můžeme jako kouknout, ale mám takovej dojem, že máme asi začít tím, že půjdeme tady tudy, yeah. Já jsem zničil slima, ne, to jsem neměl, bo je to v podstatě dělaný, jakože by to měl být survival tady v téhletý mapě. A já teda koukám, že momentálně mi začíná noc, což se mi teda moc jako nechce momentálně, takže si hodíme rychle timeset ještě 0 na ten začátek, a nemám povolení cheaty, sakra. Já jsem si právě ten čas takhle na to, aby to právě bylo od začátku tak, jak by to mělo se hrát, protože já jsem tady nějakou dobu ještě chvilku právě čekal, že jsem si taky šel i pro pití a podobně. No a tak se jdeme do toho pořádně vrhnout, takže tady teda koukejte na to, nás to vypustí nahoru a já spadnu dolů, takže to jsem asi podělal, ale nevadí. Nicméně, my jsme se tady dostali krásně dolů a tady máme teda krásný Andyho pokoj a zombíka, ty kráso, okej. Okay. Zombík tady vypadá jako maso? Okej, okay, tak tohoto jsem celkem jako nečekal, že tady bude mít prostě zombíka jako maso. Dobrý, zabil jsem ho a mám z něho normální maso, tady schní maso, paráda. Hele, jdeme tady dovnitř tohoto baráčku, takovýhle malinkatý baráček je tady, co tady najdem? Máme tady pec, která vypadá úplně totálně jinak, krafták, jasně. Toho to asi nic není. A ok, máme tady čestu, která vypadá jak nějaký povoz. To je docela divný. Máme tady dřevěný meč, který vypadá jako kladívko. Ok, to vypadá zajímavé. Chleba, který vypadá fakt dobře. Máme tady lektvar, který vypadá jak nějaký bubble tea, ježiši ty kráso. Ok, pochodeň, no máme torčky si vezmeme a zajímavá postel, ty kráso, jak tam máte toho bazera, kytáka na tom. Hej, to je hodně dobrý. To se mi fakt líbí tady ta postel. A jak je vytexturovaná jako ve 3Dčku, to je hodně dobré. Tak jo, pokračujeme dál. Nevím, co jsem se tady tak koukal. Ok, tady máme dokonce ovečku. Má 3 hlavy ta ovečka. Počkej, co? Proč má sakra 3 hlavy ta ovce? To si se mi děláš srandu, ne? Je, proč se furt otáčí tady? Vlastně otáčí furt zády, vypadni. Otoč se ke mně. Ne, ona je degeš, ona se prostě bude furt neustále otáčet ke mně zády, abyste ty 3 hlavy nemohli vidět, ale dobrý, ty kráso, už je vidím. To je dost creepy, ty kráso. Tohle je hodně creepy, tahle ta ovečka. A proč je sakra tady tohleto, to jsou jak péra od postele. Ne, to je ta, to je pro malé dítě, že jo, taková ta kolípka, ne kolípka, víte, co mám na mysli, postýlka pro malé děti. Co máme tady, tohle je jak nějaký šatní, tamhle vypadá, jak, to jsou šaty, jasně, můžeme se dostat tady nahoru. Schválně, co to je, to nějaký koš, nebo vůbec nevím, máme tady čestku. OK, máme tady luk a šípy a sušenky tady máme a řepnou polívku, paráda. To se určitě bude hodit, to bych si takhle mohl tady nahradit, dobré. A v podstatě můžeme pokračovat dál, pokud teda nemůžeme nikam jako jinam. Vypadá to, že asi ne, tak pokračujeme teda dál. Musím říct, že teda mi se ty textury hrozně líbí, jak vypadají, abych se možná mohl najíst. Najíme se třeba chleba. Pokračujeme ještě dál po jeho baráku, po Andyho baráku, v podstatě si chci kouknout. A nebojte se, určitě potom půjdeme jako i dál, jo, půjdeme ven, koukal jsem, že i dokonce venku máte nějaký super věci, takže jo, nebojte se, tohle vypadá jako koupelna. Schválně, jestli v koupelně budou nějaký zajímavý věci, spíš si jako předpokládám, že tady asi jako nic moc jako extra nebude, máme tady záchod a takhle. A nahoru můžeme, ok, to jsem nevěděl, že můžeme nahoru na záchod, ale záchod je zavřený. Ještě že tak, ještě bych do něj spadnul a kam bych se sakra dostal potom, že jo? To by bylo špatný, počkej, já potřebuji tady hezky vylézt a op, dobrý, jdeme nahoru. Dobrý, a i tady čestka samozřejmě, mám tady zase zlatý nugget, tady máme, dobře, zlatý nuggety. 7 zlatých nuggetů máme, a co tady v tý, jo. Tamhle jsou králíčci, který vypadají totálně úplně normálně. Počkej, tady na tohle můžeme skočit.
Nebo ne? Ne, to nedělá vůbec nic, já jsem si myslel, že to něco teda dělá, ale on to nedělá vůbec nic, no nevadí. Jsem se teda zmýlil tady v tomhle tom trošičku. No, jinak ještě mi dejte vidět, to jsem říct jako nechtěl, jsem se chtěl kouknout ještě sem. Jestli náhodou tady něco nebude zezadu a nejde tady vůbec nic, což je fakt škoda. Ještě jedna věc lidi, já jsem se koukal, že momentálně tady nahoře, v tom Andyho pokoji, tady na té skříni, je ještě jedna věc. Jedna čestka, byla vidět docela dost dobře, když jste se na ní koukali tam nahoru. Počkej, co je tady tohoto, to je slepice. To je tady ten! To je ten okulár, nebo okulár, takový ten dalekohled. Ooo, to je hustý. Čučte na něj. To je pecka. Oh nice. Tak to se mi hodně líbí. To se mi hodně líbí. By the way, kdybyste nevěděli, tak to je historie můj oblíbený animák. Ještě, když jsem byl malé dítko, tak jsem na něj furt koukal. A jako i tato mapa je taková jako návrat do minulosti pro mě v podstatě. Oh, nice. Ok, hele, počkej, tak půjdeme teda sem. Tady jsem teda ještě nebyl. Když půjdeme sem nahoru. Oh, tady máme ty. No, tak jsem na to blbě spadnul, že jo? Takže. Já nemám hunger, proto jsem tady neběžel. Tak já bych se mohl najít. A půjdeme tamhle nahoru na tu nástěnku a tamhle koukám, že už je teda v okno ven, takže bychom teoreticky mohli jít ven. Jo! Tak to jsem dobře podělal, ty krása. Počkej, já si tady radši nastavím keep inventory, abych náhodou, když chcípnu, tak aby to ze mě všechno nevypadlo. Hele, koukám, že tady to prasátko, to je taky to prasátko z těch, taková ta kasička. To je taky v podstatě další, jakoby, cápek z Toy Story. Hustý, hustý. A tamhle nahoru se teda nemůžeme nějak dostat. To je, že bychom to takhle celý obešli, dostali se tamhle nahoru. Což se mi jako nějak extra nechce. Takže spíš teda to vidím tak, že mu tady půjdeme tady nahoru. A co můžeme dělat tady? To můžeme teoreticky jít jakoby nahoru a ven. Jo. Takhle se dostaneme ven a tam máme. Wow, tak ta mapa vypadá hodně jako hustý, že je hrozně. Vymodelovaná, hrozně dobře vymodelovaná, schválně, ale zajdeme teda k sousedům. Pokud se nemýlím, u těch sousedů by měl být takový ten cápek, takový ten kluk zlej, který v podstatě ty hračky všechny ničil, takže jsem hodně zvědavej, jestli tady teda ty hračky taky takovýhle budou, jakoby ty poničený nebo takhle, víte co, mám myslím železné mříže, že jsem dostal. OK. To je zajímavý, nevím totálně, proč takhle jsem dostal železný mříže, dostaneme se sem. Jo, hele, já vůbec nevím, kam bychom tady teoreticky jako měli jít, jo, tady u tohohle chuje. Támhle dole zase můžeme projít někam dál. Jo, takhle, tak skočíme dolů. Tady potom nahoru můžeme vylézt, ještě taky ještě v pohodě. A půjdeme asi dál. Schválně, jestli něco najdeme. Oh, další pecelý barák otevřený, to je hustý, jak je to velký a dobře vymodelovaný. Vy jste v podstatě tam, jakoby ta hračka. Z Andyho pokoje, jako když si tak vezmete. To je mega. Počkej, schválně. Nevypadá to, že by tady byly nějaký extra jako super věci zatím teďko. Je celá i škoda, že si v podstatě tady nemůžete jako nějak extra jako i craftit, nebo jako můžete, jo. Ale nevím v podstatě ani co je jaký blok, takže mi ani nenapadne jako nějak tady. Oh, mě ani nenapadne tady nějak něco craftit, ale co tak koukám, tak tady evidentně, mám tady železný meč, paráda, ale máte tady armor za bazé raketáka, ne. To je na to, že můžete lítat, to je elytra. To si děláte srandu, ne? No tak to je top, že máte elytru, to je dobrý, to jsem fakt nečekal. Já jsem si teda myslel, že to bude spíš, počkej, já si to nemůžu, já jsem vlastně. Já jsem si myslel, že to bude spíš třeba nějaký armor za bazé raketáka, že by to mohlo být dobrý. Ale tak tohoto mě ještě daleko víc překvapilo. My v podstatě, když vylezeme teďko momentálně sem, tak v podstatě já jsem teďko bas raketák. Čuště na to, já tady můžu krásně lítat. Oh, nice. To je hodně dobrý, to se mi hodně líbí. Počkej, tak tady schválně vylezeme ven. No ven, vylezeme nahoru. No to vždycky bychom taky mohli vyjít ven, možná. By byla taky sranda ty krásy, když jsme potom vylezli ven. Počkej, kam teda teďko můžu? Tohle je kvůli tomu podle mě, aby jsme teda mohli jako lítat jenom. Jinak si myslím, že to je celkem jako zbytečný, tady jako nějak je to postavený. A OK. Kam půjdeme dál? Tak počkej, tak já tady dnesky teďko vyletím a poletíme teda dále. Můžu vyletět ven?
Můžeme jít ven. Nice. Tak jo, tohle je teda ulice, kde Andy bydlí, ano. Tamhle teda je Andyho barák. A máme tady ty ovečky, trojhlavý zase. A máme tady normálně tu krávu, jasný. Docela bys měla, dost by mě ale zajímalo, jako jestli tady třeba najdeme i nějaký ty charaktery přímo, víte co? Mě by bylo super, kdybychom tady prostě našli přímo třeba Baze, nebo někoho jiného, třeba hele, vajíčko jsem dostal. Ježišmarja, to vypadá divně, ty kráso, čušte na něj. Oh, jaký malej, čuč, malej dalekohled. Hej, co tady ten? O, oh, to vypadá jak nějaký Zergův ten, cápek. Zergův spojenec. Co z něho vypadlo, ty střelný prach, který vypadá jak, já nevím, lahvička se stříbrem nějakým. No dobře, hej, koukneme teda tady do Andyho garáže. Dost mě zajímá, jestli třeba něco najdem. Schválně, schválně, počkej, já se musím zase najíst. To je totálně na prd, který teda máte ten survival, že v podstatě se vám furt ubírá ten hunger. Hmm, ale vypadá to teda, že tady asi nic jakoby nenajdem, což je teda celkem škoda. No tak zajdeme teda ještě do Andyho baráku, ještě jednou, koukneme se schválně tam ještě do přízemí, jestli tam náhodou nenajdeme nějaký speciální věcičky. By mě dost zajímalo, jestli tam třeba něco bude. No a pak bychom se když tak koukli do kreativu, kde se chci kouknout, jako co tady třeba máte za speciální věci, jakoby. Za, třeba jestli se můžete oblíknout, že můžete být třeba vypadat jako bas, nebo... Já, chápejte, jo? Prostě chci se na tohleto kouknout. Spavneme si i když tak nějaký monstra, jestli třeba vypadají úplně totálně jinak, nebo... jak to v podstatě bude vypadat, víte co? Třeba skeletona, jestli nevypadá taky nějak jinak nebo takhle, jo? Koukneme se určitě na to, já zase mám hunger, ty krása, to je hrozný, jako jak ty neustále se mi ten hunger ubírá. Dobrý, jsme teda zase zpátky u Andyho baráku, no v Andyho baráku spíš. A momentálně tady teda vůbec nic nevidím, já bych se nejradši dostal tamhle nahoru, protože tam jsem viděl zase čestku. A máme tady dokonce žebřík, takže paráda. Rovnou tam teda vylezem a pak můžeme zase plachtit krásně, můžeme krásně lítat tady. Schválně, co tady teda najdeme v té čestce? Co tady vůbec bude? No nic moc, samý jako hlavy, jo hlavy, samý jídlo a takhle. To se sice jako hodí, to jako ne, že ne, ale počkej, tohle si můžeme dát na sebe, vypadá to fakt divně. Tam je pavouk? To vypadá jako to, ten pavouk s tím, s tou hlavou toho dítěte. To bylo totálně creepy jak hovado v tom filmu a já jsem se jako malej toho hrozně bál, hej. Dobře, šípy. To beru a no, i ten chleba bych si možná sebral. No dobře lidi, já myslím, že tady bychom to mohli krásně jakoby ukončit v podstatě ten, to prohledávání. Ale ještě videjko končit samozřejmě nebudem. Podíváme se teda do toho kreativu, půjdeme třeba tady nahoru a tam si vyhodíme teda všechny ty věci, co jsou jako tak jako nějak zajímavý právě z tohohle peku. Docela dost by mě to zajímalo. Hele, ještě velká čestka, ty kráso. Jo, samý jídlo tady je. Ok, nevadí. Takže ok, dáme si teda lomeno game mode, creative. A koukneme si, co tady teda všechno můžeme nalézt, něco jako zajímavého a podobně. Dáme si třeba tady vybavení, helmy, ok, jsou všechny jako normální, nevypadá to, že by to bylo něco extra zvláštního, diamantový pancíř a všechno. Vypadá úplně totálně normálně. Je teda škoda, že se nemůžete třeba převlíknout pár třeba za Baze, za Woody, jo. To by bylo prostě super, vidíte, třeba máte taky meče. Sekery vypadají docela zajímavě, abych se přiznal. Nejvíc se mi líbí asi tady ta dřevěná sekera. Ta je úplně totálně luxusní, jak je červená. Krumpáče vypadají úplně taky normálně, což je škoda. Lopaty taky, jedině ta kamená vypadá fajn. Motiky, jasný. A štít vypadá zajímavě, to je jako kdybyste měli prostě od toho Baze raketáka taky jako je štít. Šípy, jasný, klasika. A vypadá dobře i ta kuše, čušte na ní, ta kuše vypadá taky docela dobře, když si ji takhle vezmete do ruky. To je docela fajn. A želvý krunýř, ten vypadá docela dobře, co se týče jako takových těch malinkatých zelených vojáčků. Tak to by se celkem k ním jako hodilo. Pak tady máte totem nesmrtelnosti, který je fakt hustý, ty krása, čušte na to, máte tady tohohle cápka. Ježiši Kriste, to je hustý. Potom tady máme ještě trojzubec, jako jinak vypadající a jinak v podstatě je to jedno a to samé jako normální Minecraft. Koukám, že tady ještě máme teda nějaký další věcičky. Řečnický pultík, ty kráso, když se ho tady spavneme, tak ten vypadá hustý, ty kráso. To je jak nějaká konzole, že na tom můžete hrát.
To je hodně dobrý, to se mi docela dost líbí. Pak tady máte kbelíky jak zmrzliny, od zmrzliny, tyjo, tak to je hustý. To vypadá taky dobře. To se mi taky hodně líbí. Kouzelní knihy, Netheritová hvězda, to je jak Zerg. Možná tady ale opravdu budou ty monstra nějak jinak vypadat. Na to by jsem se teda docela rád kouknul. Takže se určitě tady na to kouknem. Když tady dáme, to jsem zrovna nechtěl dát, když tady dáme vejce. A je vejce se slepicí, všechno tady má tak nějaký ty. Takový ty, jak to říct. Hopíky v podstatě, když si tak vezmete. Hele, já tady si teda vezmu rovnou teda nějaký třeba random, nějaký cápky, skeletona, takhle by mě třeba zajímal. Utopenec, kostlivec, to by mě třeba zajímalo, ano. Třeba hlavčky, Blaze si tady dáme, jo? Jak bude vypadat Blaze? Ježišmar, to je jak hranolky. To si děláš srandu, ne? Hej, ten je hustej. OK, kostlivec, takovýhle zelenaj. Oh, vypadá dost divně, ty kráso. Slepici jsme viděli, krávu taky. Prase jsme tak viděli, ovci jsme trojhlavou viděli, vlka jsme neviděli, ten by mě dost zajímal. Ježiš, to je Slinky! Oh, to je hustý, ten je hustý, Slinky, paráda. Lední medvěd, ještě mě nějaký zajímá, vypadá, ježiši ty, to je dinosaurus, ježiši, tak to je top, to je top. OK, ocelot vypadá jak, schválně. Jo, to je normální kočička, dobře. Vejce s kočkou, bude možná vypadat jinak, uvidíme. Ne, to je jaká, jo, větší, tak nic. Tady ta kráva podle mě bude vypadat dost divně, to je jako kdyby na sobě měla nějaký ty, nějaký sodovky, nebo já nevím, prostě nějakou kolu. To je dost divný, ty kráso. OK, netopér by možná mohl by vypadat zajímavě, ukáž. To je jak motýlek. To je motýlek, nebo andílek, to je andílek. Ježiši, to jsou kraviny. Papouška jsem, myslím, že viděl. Ne, neviděl. Ježišmarja, co to je? Tak ty vypadají taky dost divně, ty kráso. Králíka jsme viděli, lamu jsme neviděli, to je... Ježišmarja, to je jednorožec. Proč? Bože můj, to jsou kraviny lidi. To jsou fakt kraviny a na féra vám řeknu tady, tyjo, máte takových těch mobů, který bych třeba chtěl jako i vidět, ale ty kráso, je to hodně. Kosem, koně, zobí koněm, panda třeba jak vypadá, by mě zajímala. Mořská želva, a to by nevypadalo vůbec špatně. Co je tohleto? Delfín, to asi dám nebudu, lososa, rubo, ryba, treska, tropická, plíživec, enderman. Enderman by mohl být zajímavý, to si taky dáme. Dobře, takže vejce s koněm. Ježiš, to je koník, já nevím, jak on se jmenuje, Vilík? Ne. To já teď vůbec nevím. Napište mi ještě tak do komentářů, jak se jmenuje, pokud to víte, já vůbec teďko nevím. OK, oslík, ten vypadá úplně normálně. Ježiš, tak panda. Vypadá fakt divně. To je fakt divný. OK. Mořská želva. No, to je pár taky docela zvláštně. A Enderman. Ježiši, co to je? Tak to fakt totálně jako nechápu, co to sakra jako bylo. Dobře, takže Enderman, kostlivec, kostlivé pakostnice. Myslím si, že jsme se asi podívali na všechno. Jedině maximálně na to, ne, bludným kostlivcem jsem nechtěl. Já jsem chtěl dát skeletona. Ta. Pavouka, boha, vejce, počkej, pavouk, tam dám, napíšeme, jo, pavoučí, určitě vejce s pavoukem, protože to evidentně vypadá jako ten pavouk, jasně, i do pavouk s tou dětskou hlavou. Fuj, tohle je fakt nechutný, tohle je fakt nechutný. Dobře lidi, já myslím, že tady bychom to asi krásně ukončit, koukli jsme se v podstatě na všechno, co tady asi tak nějak je. Mapa vypadá zajímavě, ale nevidím to jako, že bych tady fakt chtěl dělat nějaký survival, to asi fakt ne, když tady máme zrovna tohoto dítě s tou hlavou, teda toho pavouka s tou hlavou jednoduše. No a jo, to bude asi všechno, my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka a napište mi, co si myslíte o té mapě a jo, uvidíme se někdy příště, tak zatím, čus!